Jak zuby média. To je poslední vystoupení, které na dětském dnu je, ale není to úplně poslední vystoupení. Jak jsem říkal, za hodinu se vrátíme zpátky na pódium a vy během té doby si můžete vyzkoušet všechny ostatní aktivity nebo se podíváte třeba na dřevorubickou show. A právě dřevorubická show se za malou chvíli začne chystat.